Krásný den, milí diváci Příznaků transformace. Já vás srdečně vítám u našeho dnešního rozhovoru s Janem Františkem Bímem. Krásný den, Jane. Krásný den vám i vám. Děkujeme. A my si s Janem budeme povídat na téma doprovázených poutí. Protože já sama jsem s Janem jednu takovou pouť absolvovala, moc mi to pomohlo, tehdy jsem se skutečně odrazila. Absolvovala jsem vlastně jednodenní pouť s vámi. A Jane, mě by na samý úvod našeho rozhovoru zajímala trošičku tak v krátkosti vaše cesta tím životem. Kde jste začínal, než jste se vlastně dostal právě k tomuhle, co děláte dnes, ten coaching skrze ty doprovázené poutě? To v krátkosti je trochu složitý. Může to být i delší. Tak, těch zdrojů k tomu je celá řada. Od mý věřící maminky, která přestože byla i ve straně, tak byla věřící a vedla nás tomu jako malá. A přes studium matfizu, teoretické matematiky a kybernetiky, která mi ukázala spoustu zajímavých věcí, naučila mě přemýšlet a také mi ukázala, že matematická logika ukazuje v jedné větě, když jsem si ji přeložil, vlastně říká, že svět je velmi jako mnohadimenzionální a že v té jednotlivé dimenzi můžu do nekonečna poznávat rozumem, ale vlastně kdyby jenom v jedné ploše. V jedné ploše můžu přidávat nový a nový poznatek, ale do jiné plochy se nemůžu dostat. A z principiálních důvodů ten svět není jenom plochý, ale více vrstevný. A jak se dostanu do jiné vrstvy? Tak to byl jen takový velký impuls, který mi dala studium matfizu a matematika. Dalším zdrojem je mý horolezectví a toulání v krajině. Hodně jsem cestoval, cestování a hlavně hory. To mě přivedlo do cestovky, kde jsem začal lidi průvodcovat, napřed v horách, pak různě všude možně po světě, od krásných míst typu Barma a ty památky až po džungle, pouště. Velký hory vedl jsem lidi na vysoké kopce, ty skoro všechny vysoké kopce. A pak přišel moment, který mě ze všeho nejvíc posunul tímhle směrem, a to byla svatojakubská pouť do Santiago. A také mě přišla velice zvláštním způsobem, zvláštním takovým překvapivým. V práci mi spolupracovnice potkala na chodbě a takhle mi dala do ruky knížku a řekla mi, přečti si ji. Jen tak z ničeho nic? Tak jako šla kolem a říká, mám pěknou knížku, přečti si ji. Tak jsem si ji vzal. A byla to knížka od Paula Coelha, Poutník mágův deník. A z téhle knížky na mě vyskočila svatojakubská cesta. A to mě zaujalo, možná nejvíc mě zaujalo jako ten magický zatím, ten příběh, ale přes něj přišla ta mágova cesta do Santiago. A říkal jsem si, taky bych šel do Santiago, to mě láká. A tak jsem začal vymýšlet, jak to udělat. A pracoval jsem v cestovce, takže když jsem někam chtěl jít po světě, tak jsem tam udělal zájezd, vzal jsem lidi sebou a všichni jsme byli spokojení. Všichni jsme se tam podívali a mě za to ještě zaplatili. Takže jsem hledal cestu, jak takhle uchopit Santiago. Pochopil jsem, že nemůžu být průvodce, že vlastně o poutě nic nevím a tak nemůžu být poutní průvodce. A tak jsem sehnal jednoho z průvodců v adventuře, tam, kde jsem pracoval, který už to absolvoval rok předtím. Tak jsme se sešli a na prvním setkání jsme si padli do oka a vymysleli jsme 7letý projekt, že budeme putovat 7 let. Původní záměr byl, že půjdeme z Prahy až tam. Já jsem vůbec netušil, jak je to daleko, vůbec jsem si to nějak neměl představit, kde to vlastně je, to Santiago. Viděl jsem, že ve Španělsku, ale přestože jsem celý svět znal, tak jako tohle mi nějak, jako jsem si nějak vůbec nedokázal představit. A Michal říkal, no, to by bylo tak jako 7x po 3 týdnech. Říká, hele, to je moc, to já vím, že lidi jako na evropskou dovolenou dají 2 týdny a víkend. Tak to uděláme kratší. A tak Michal odpočítal takhle zpátky z toho Santiago 7 etap. A začali jsme v Le Puy-en-Velay ve střední Francii. Napsali jsme program, pojďte s námi do Santiago, tohle je pouť, to není úplně klasický zájezd. Kupodivu se na to přihlásili lidi. A vyrazili jsme. A já jsem byl po asi 12 letech, co jsem v té cestovce dělal, tak jsem byl poprvý klientem. A řekl jsem si, a jedu si pro velký duchovní zážitek. Taky jsem ho dostal. Dostal jsem psychospirituální krizi. Takže jsem 3 dny vypadal jako blázen, jak zvenku, tak zevnitř. A něco jako tak vypadalo to jak schizofrenie, byla to opravdu bžunda. Všichni jsme si to moc užili a všichni jsme jako z toho byli velmi vykulení. Já i ty ostatní.
Ale objevili jsme putování. Objevili jsme, že pouť je něco úplně jiného, než to, co jsem dělal do té doby. Přesto, Jane, můžete ještě malinko podhalit, ne třeba úplně všechno, ale co se tam vlastně vám otevřelo? Tak měl jsem, 3 dny jsem opravdu měl něco, co vypadalo jako schizofrenie. Na začátku, ono už to, se to rozbíhalo předtím, už tam byly takové pomalé náznaky v těch dnech předtím, ale ten první den, kdy to opravdu jako propuklo intenzivně, tak jsem prožíval nějaké příběhy z Bible o Ježíšovi a o Janu Křtitelovi a byl jsem oboje najednou. A byla to hrozná prča. A pak tam přišli vlastně jako takový veliký vzlet, kdy jsem se dotýkal něčeho obrovského. A současně to najednou jako vyspadlo. A jak kdybych jako v tu ránu jako se dostal do pekla. A byly tam vlastně oba dva ty stavy najednou. A něco ve mně vědělo, že hraju takový nějaký zvláštní divadlo, sám pro sebe a pro ty druhý. Něco ve mně to hrálo. Pak byly 3 noci byly takový hodně divoký. V tu první noc jsem tam, já jsem do té doby jsem každou noc spal venku, tak jsem zase spal venku, ale moc jsem nespal, tak jsem tak jako bloumal tou vesničkou. A několikrát jsem přišel tam, kde končilo veřejné osvětlení, ať tam byla ta tma, jsem tak jako stál na kraji té tmy a něco mě tam táhlo a něco jiného ve mně říkalo, ne, tam nesmíš. Tam, kde by si vlez, tak už se z toho nikdy nevyhrabeš, do té černoty nesmíš. A tak jsem to nějak tak jako přestál tu noc. Další noc jsem měl takový jakoby šamanský sen, když jsem byl orel a jako učil jsem ostatní orly lítat. A tu poslední noc jsem šel po nějaký hraně, jak kdyby horský hřeben, takový hodně úzký. Akorát na to, že se tam dalo šlápnout a nic víc, tak na obě dvě strany díry. A jsem tak jako vrávoral. A v té místnosti nás spalo několik, v té ubytovně. A vždycky, když už to vypadalo, že spadnu, tak někdo zachrápal nebo zavrzal postelí. No prostě byl nějaký zvuk, který mě jako zpamatoval a jsem se proklepal, usnul a zase jsem byl na tom hřebeni. A celou noc jsem takhle šel po tom hřebeni a věděl jsem, že kdybych spadl, tak jako se několik vtělení nevyhrabu ven, že to bude nějaká šílená, něco ošklivého. Ale nespadl jsem. No a ráno, když jsem se probudil, nebo jako skončila ta noc, ani nevím, jestli jsem spal, tak vlastně jsem kdyby z toho vyplul. A přišel jsem za tím průvodcem naším, za Michalem, on končil terapeutické výcvik jungiánské, mu říkám, hele, asi jsem se zbláznil. Říkal, no, to vidíme. A poradil mi, co s tím, že to možná je psychospirituální krize, poslal mě za Michalem Mančurou, což je takový hlavní odborník tady v republice na tyhle ty věci. Za ním jsem přišel a ten mě poslech asi 2 hodiny, když jsem velmi dopodrobná povídal všechny ty stavy, co se tam dělo. Řekl mi, jo, je to psychospirituální krize, je potřeba s tím nějak pracovat, už se ti to asi jako nestane, ale je potřeba to nějak jako dobře uchopit. Takže jsem pak chodil na nějaké holotropní dechání a takové věci, abych to zpracoval. A byl to pro mě úžasný zážitek, který byl v tu chvíli byl velmi nepříjemný, protože to bylo divný. Ještě přes den to bylo, ten první den jsem takhle jako měl ty věci z té Bible a pak ty další. Další 2 dny jsem měl obrovské množství energie, úplně jako mnou stoupala energie a měl jsem pocit, že uletím, že mě to někam odnese. A tak jsem takhle chodil, takhle jsem se chytal trávy. Když tam byla tráva, tak jsem se takhle chytil trávy, abych neuletěl. A radil jsem jak jedna z těch věcí, co jsem, takže jsem šel bosky. A on bylo veliký vedro a spál jsem si u asfalt chodidla. A tak když už jako to vypadalo, že fakt někam uletím, tak jsem si začal takhle jako rejdit v těch chodidlech a ta bolest mě jako pěkně přizemňovala. Pak to přešlo a pak jako teda nějak vrcholila ta pouť, došli jsme do toho posledního místa, který byl úplně zázračný, Kong, takový nečekaný 5 městečko, který je celý ze 13. století a v něm je takový kostel a klášter, jsou tam premonstráti, který mají náčelníky tady v Praze na Strahově. A je tam úžasný ten kostel. Přicházíte, ono takhle uprostřed údolí, ani dole, ani nahoře, uprostřed toho údolí přicházíte ze zhora, říkáte si, je městečko a kostelíček. A pak kostelíček se nafukuje a pak k němu přijde této 90-metrová katedrála. Obrovská, románská, nezgotizovaná, nezbarokizovaná, prostě románský, nádherný kostel a úplně čistý. Není v něm nic. Žádná výzdoba, žádný barokní oltáře prostě a do toho ty bílý mniši, který tam 5krát denně zpívají.
a večer hrajou koncert varhaní, každý večer je tam varhaní koncert. A tady tohle místo mě najednou úplně jako, tam to celý nějak zaklaplo. A tehdy tam jako vlastně během těch 14 dnů jsem se stal poutníkem. A začal jsem putovat a pochopil jsem, že pouť, zvenku to vypadá jako výlet. Na první pohled to nepoznáte, vypadá to úplně stejně, jdete krajinou. Ale ta pouť je od výletu rozdílná v tom záměru. Když jdu na výlet, tak si jdu na něco podívat, jdu ujít nějaký počet kilometrů. Ale když jdu na pouť, tak jdu páter Jan Peňáz, takový velký český poutník, který dlouho byl ve Křtinách knězem, tak ten říká, pouť je cesta za chrámem. A to jak za tím chrámem vnějším, že jdu za nějakým konkrétním chrámem, v tomhle případě jsme šli za chrámem svatého Jakuba v Santiagu, ale mnohem víc za tím chrámem uvnitř. Takže vlastně, když jdu na pouť, tak jdu za chrámem, za tím setkáním s tím, co je větší než já, za tím místem ticha, místem toho, co nás přesahuje, ať už je to ten kostel nebo to v nás. A to je to, co rozlišuje pouť od výletu nebo od treku. A já do té doby jsem výletoval a trekoval. A tady tato dvoutýdenní akce vlastně ve mně probudila pouť. A stal jsem se poutníkem. A od té doby putuju. To bylo v roce 2005. Od té doby vlastně jsem nepřestal putovat. I když jsem pořád ještě jezdil s lidma na výlety, na treky, vodil jsem lidi v horách, ale čím dál víc už to pro mě dostávalo ten poutní rozměr. Že už to nebylo jenom o tom jet vjet na Grossglockner, ale jet a na té cestě zažít setkání se sebou, zažít setkání s tím nekonečným. Když se člověk rozlíží z velký hory a teď vidí ty údolí, všechno to leží pod ním, z Mont Blancu je tohle třeba krásný. Najednou jako celá ta Evropa mu leží takhle jako pod nohama. Tak už tam není pro mě jenom ten běžný zážitek z hor, tak jak jsem mluvil předtím, ale tady od této pouti od roku 2005 je tam to putování. Takže takhle ve mně vyrostlo poutnictví a postupně se přetransformoval k tomu, že jsem opustil zaměstnání. Já jsem pak ke konci byl asi 5 let ředitelem té cestovky, že už jsem přestal být ředitelem, to bylo taky zvláštní. Asi po 4 letech ředitelování jsem se najednou uvědomil, že už mě to nerozvíjí, že už to umím, že jsem se to naučil. A taky mi došlo, že když firma nerozvíjí mě, tak velmi pravděpodobně já nerozvíjím tu firmu. Že už jsme se vzájemně vyčerpali. Tak jsem o tom tak začal přemýšlet a najednou mi z ničeho nic umřel soused. Takhle bydlím v paneláku, takhle naproti, přes chodbičku bydlel soused a najednou umřel. A to byla zpráva, kdy jsem si uvědomil, hele, není čas. Není čas jako být někde, kde už cítíš, že to není ono. Je čas se začít věnovat něčemu jinému. Asi měsíc potom jsme měli další ročník té svatojakubské pouti, toho 7. projektu. Tak jsem si to vzal sebou jako téma. A po 2 dnech bylo jasno, končím. Už nebudu ředitel. Co budu dělat? Putování je takový hezký, to se mi líbí. Já najdu způsob, jak se uživím poutěma. A tak to začalo. Tak to začalo, no. A vy děláte vlastně od jednodenní poutě, pak třeba 3denní, pak tam jsou nějaké ty až jako extrémní, třeba 21denní a více dnů. Já vím, že vy jste zmiňoval, že taková proběhla třeba jenom jednou. Můžete ještě třeba zaspomínat, ať už třeba tady na tu s tím klientem, anebo třeba na nějakou vaší ještě další dlouhou, několikadenní cestu, která... Mám dělat poutě pro sebe. Taková pouť, která mě asi nejsilněji zasáhla, byla pouť za svatým Františkem, kdy jsem šel do Assisi. Většina lidí chodí do Assisi z Laverny, to je místo, kde byl František stigmatizovaný, to je hora poblíž Florencie. A je to asi po těch poutních trasách asi 180 km do Assisi. Ale já jsem šel v obráceně, dostal jsem půjčenou knížku, kterou napsal jeden Dán, který v roce 1905 šel tuhle pouť jako já a šel z městečka, který se jmenuje Greccio, který je kousíček severně od Říma, už v Apeninách, v horách. A tam on postupně budoval ty kláštery, tak tam založil klášter a byl tam zrovna na výročí Vánoc. A tak si zavolal, že tam přivedli volka, oslíka, kravičku, přišli pasáčci ovcí, položili děťátko na slámu
a tím založil tradici betléma. A od té doby děláme ty betlémy vlastně tak, jak je udělal on. Takže já jsem šel vlastně z betléma do Assisi na sever, proti proudu těch poutníků, kteří normálně chodí ze severu na jih, tak já jsem šel z jihu na sever do Assisi, to bylo zhruba půlka, časová půlka, a pak jsem šel z Assisi na Lavernu. Takže jsem šel z betléma přes Assisi na Golgotu. Mm-hmm. Takže to byla taková moje velmi silná pouť. František je můj patron, že jsem dostal tohle jméno ke kstu. A tak vlastně jsem hledal, jak to je ten František, jak vstupuje do mýho života. Hodně mi pomohly jako různý knížky, filmy, že jsem si o něm hodně načet. A nejvíc mi pomohla tady ta knížka od toho Dána. Vyšla někdy 1908, něco takového. Šel v roce 1905. A on popisuje tu svoji cestu a prolíná to s příběhy svatého Františka, který někde získal. On byl úplně fanatik do Františka a taky kvůli tomu přestoupil od protestantství ke katolicismu, aby k tomu Františkovi byl blíž. A tak tyhle ty příběhy jako z té knížky asi měl sebou, takže ty příběhy na mě takhle jako vystupovaly. Tak jsem procházel těma různýma, šel jsem po té poutní trase, ale v protisměru. Takže nebylo úplně jednoduché se orientovat, protože ona je značená tam a já jsem šel tam. Takže na křižovatce to bylo občas docela veselý poznat, odkud teda jako kam mám pokračovat. A obcházel, šel jsem po těch klášterech a teď tam pořád vzpomínali na toho Františka, jaký to bylo. A teď ty hnědý mniši tam byly. A bylo to takový, že jsem vlastně se nořil do toho příběhu 800 let starého. Až jsem došel do Assisi a v Assisi jsem se dvě noci a den potkával s tím 800 let starým příběhem. Takže jsem šel do toho baziliky svatého Františka, do toho obrovského kostela, který je třípatrový. A dole v kryptě je to tělo, pak je to hlavní kostel, nad ním je ještě jeden kostel. Je to krásný, nádherný kostel. Kdyby byl zasvěcený čemukoliv jinému, tak si řeknu jeden z nejnádhernějších kostelů na světě. Ale svatýmu Františkovi, tomu, který se zasnoubil s chudobou, taková obrovská monster budova, na kterou Eliáš, ten představený řádu, ještě za Františkova života, když předal vedení řádu, začal shromažďovat peníze ještě za života svatýho Františka. To mi teda nesedělo. Kostel je krásný, ale k Františkovi mi nesedí. Ale současně je tam ten František, jsou tam ty. Tak jsem tam seděl dlouho a nechal na sebe působit to záření z něj. Pak jsem se stavil ve svatý Kláře, což je trochu menší kostel zasvěcený, že vlastně tý souputnici Františkovi svatý Kláře. Je tam kříž ze svatého Damiana, ale tam mě ještě tolik neoslovil. A pak večer jsem si zašel, bo odpoledne jsem se běh 100 metrů takhle pod Assisi a tam je kostelík a klášter svatého Damiana. Což je místo, které strašně moc ovlivnilo tu Františkovou cestu. Že on v mládí byl taková jako zlatá mládež, bohatý. A z nudy vedly války městský, jedno město proti druhému. A on taky vyrazil do války a padl do zajetí. Takže strávil asi 2 roky někde ve středověkém zajetí. Asi nebylo nic příjemného. A pak se nemocný vracel domů. A když už přicházel k Assisi, tak tenhle ten kostelík byl v rozvalinách. A z toho on uslyšel, takhle z něj koukal kříž, takový zvláštní. A z toho kříže najednou k němu promluvil hlas, který říkal: Františku, oprav můj dům. A on teda došel domů a pak, když se zpamatoval z té nemoci, tak začal chodit do toho kostela a začal ho svýma rukama celý vlastně znova stavět. Aby pak časem pochopil, že nemá opravit tenhle dům, ale má opravit církev. Ale ten dům tam je a je tam ten kříž. A pak potom z toho bylo místo vlastně první klášter Klarisek. Když přišla svatá Klára, tak napřed byla někde u Benediktýnek a pak pro ní vlastně františkáni postavili tady klášter z tohoto kostelíka, z toho prvního, kde to začalo. A ten kříž je jiný než všechny ostatní kříže. Já jsem nikdy takový kříž, jako je tenhle, to neviděl. Na normálním kříži visí mrtvola. Tam takhle jako pověšená, umučená. A tomhle kříži to tak není. Tam je živý člověk, který se dívá. Není mrtvej, stojí rovně, není zkroucený. Má takhle rozpřežený ruce, rovně, nevisí. A není přibitej. A jenom tady takhle odtud vyvírá ta krev, to požehnání. Ta nová smlouva. Takže on tam takhle stojí, dívá se. A teď kolem něj na tom kříži jsou další lidi. A na ně vytýká to požehnání.
A tohle je kříž, který se mnou rezonuje, protože takhle já vnímám tu křesťanskou zprávu. Není živej, teda není mrtvej, je živej. Možná umřel, ale je živej. A tenhle ten kříž je přesně o tom. Není přibitej, je živej, dívá se na nás a všude posvěcuje tou krví, která vytýká z té dlaní. Tak tenhle ten kříž jsem u něj strávil asi 4,5 hodiny. Napřed jsem si to prošel, ten klášter nafotil, pak jsem si sedl a najednou tam byl ten kříž a já jsem na něj koukal. Je tam kopie, ten originál je v té svatý Kláře a to je vidět, protože je čitelný. Ten originál už jako není moc čitelný, co tam je. Tenhle ten je krásně čitelný. Tak jsem se na něj díval a vždycky mi přišla nějaká otázka. A pak jsem tu, abych si odpověděl, tak jsem vzal nový zákon, takhle jsem ho někde otevřel a tam byla odpověď. Jako orákulum? Takový orákulum. Moc už si nepamatuju ty všechny jediný, který mi tam zůstalo. To, co mi vadilo v těch františkánských klášterech úplně strašně moc, byla segregace mužů a žen. Muži seděli vepředu u oltáře, v lavicích, pak byla zeď, mříže a za mřížema ženy. A jedno, jestli je ptišky nebo civilní ženy. A to mi přišlo divný. Tak jako nepatřičný. A z našich kostelů tohle to neznám. A tak jsem jako jedna z těch otazů, který jsem tak jako jsem na něj koukal, tam jsou vyobrazený i ženy, jak tam jsou, nejenom muže, i ženy jsou pod tím křížem, nebo na tom kříži s ním. A tak jsem říkal, a jak to teda je s těma mužskýma a ženskýma? Tak jsem takhle otevřel a tam čtu, Ježíš chodil krajinou s učedníky a ženami. On se toho nebál. On se nebál, že se nějak spustí nebo něco se stane. Prostě chodil s těma i s těma. Tak to byla pro mě taková velká odpověď, kterou jsem si tam odtud odnes. No a pak to pokračovalo, ta pouť. Druhý den ráno jsem se probudil, že půjdu znovu do svatého Františka, ale už v klášteře mě nechali na dvě noci, takže už jsem byl se vším, co jsem měl sebou. A najednou tam byly takhle schody z města ven a najednou mě něco popadlo a já jsem se běh ty schody 150-200 metrů pod město, otočil jsem se zpátky, koukám na to město a najednou mi to došlo. To město je vlastně mrtvý. Je úžasný, ale žije 800 let zpátky. Všichni, co tam jsou, žijou 800 let zpátky. Někteří sedí v klášterech a furt o tom minutu, jaký to bylo před 800 lety. Jiní tam jezdí z celého světa, aby se podívali, co tam bylo před 800 lety. A ty, kteří tam bydlejí, se starají o ty, co tam jezdí, aby se podívali, jaký to bylo před 800 lety, nebo sedí v klášteře, aby zkoumali, jaký to bylo před 800 lety. A vlastně to město není teď. To město pro mě, neříkám, že to také je, jenom to byl můj věm. Můj věm byl, to město je vlastně 800 let zpátky. Ale to už je 800 let zpátky. Mě zajímá František dneska. Jak dneska žít Františku Hodkas? Jak dneska níst jeho jméno? A tak jsem řekl, tak jdu dál. Tak jsem se běh dolů, do Santa Maria degli Angeli. Tam je Porciuncula, ten první kostelík, ve kterém se scházeli bratři. Když se jako přidali ty první bratři k němu, tak to měli tak, že chodili po dvou celý rok a tuším na seslání Ducha Svatého, to už nevím přesně, s náletnice se potkali a byli tři dny v Porciuncule, kde měli jakoby sjem, spali venku jenom pod stromama a pak se zase na podvojicích rozešli, aby se za rok zase sešli. Takhle to bylo několik let. A to je takový malinkatý kostelíček, malinkatý. A nad ním nějaký papež, asi 200 let po Františkovi, nechal postavit takovou obrovskou, takový malý svatý, nebo malý, takový druhý svatý Petr, takový obrovský kostel. Někde jsem tančil, že to je pátý největší kostel světa. Nad ním taková obrovská kopule, jako nad svatým Petrem v Římě, a je vidět 100 kilometrů daleko. A zase jsem říkal, ty, co to je? Františku, co ti to udělali? Proč tady takovej obrovský barák? Když pod ním je ta malinkatá Porciuncula, kam se vyjde 20 lidí. To je ten řád. To je to místo řádu. To je ten svatý František. Proč je tady tohleto monstrum? Krásný kostel, ale proč? Tak to bylo takový velmi silný. Hráli tam, byla tam, zrovna jsem se natrefil, že v té Porciuncule uvnitř, v tom malinkém kostelíčku, která je vlastně pod tou kopulí, byla bohoslužba, kam se vešlo těch 20 lidí. A zrovna hráli na kytaru a hráli. Pak jsem to pochopil, že to je ta jediná dochovaná Františková píseň. On byl velký zpěvák, takový trubadur, který chodil a zpíval. Tak to je jediná, co se dochovalo, takový to pozdravena budiš smrt a pozdravena budiš bratr slunce a sestra luna.
Tak tohle to zpívali a to bylo krásně, to mě krojalo. A pak jsem vyšel ven a říkám, no ještě bych chtěl dojít na tu Lavernu, 180 km, to nedám, mám jenom 5 dní, co s tím, popadu vlakem. Tak jsem šel na nádraží, ale na nádraží mi neprodali lístek. Už tam mají jenom automaty, už tam není paní v pokladně a automat mi neprodal lístek. Do jiného regionu by to šlo, ale jako tady po jedné provincii to nešlo, nevím, prostě mi to neprodalo lístek. Tak říkal, nevadí, popojedu stopem. Tak jsem vytáhl mobil, abych se podíval do navigace, která je ta správná silnice, abych stopoval na té správné, abych nestopoval špatným směrem. A nikdy předtím mi to navigace neřekla, ale teď se zeptala, chceš jít pěšky nebo jet autem? Tak mi ukaž, jak by to bylo pěšky. A ukázala mi trasu 130 km po malých silničkách. Říkal, 5 dní, to dám, tady. Tak jsem nejel autem, nejel jsem stopem a šel jsem pěšky a šel jsem mimo ty poutní trasy, kudy má chodit ty poutníci, co jdou se svatým Františkem do Assisi, který jdou po kopečkách někde nahoře a já jsem šel údolím dole po těch malých silnicích. A to najednou byl ten František 21. století. Všichni kolem jezdili autem a já jsem šel s baťohem škarpou. A musel jsem hodně uhybat do té škarpy, aby ty auta mohly kolem projet. Nebyly tam nikde, tam předtím, když jsem někde přišel, měl jsem sebou vybavení, abych spal venku, ale ta krajina není moc přívětělá, ani to jak u nás, jako blbě se tam spí venku. A tak jsem vždycky přišel, každý den jsem přišel do městečka a vždycky byla bohoslužba ten den. Vždycky, tu chvíli, kdy jsem přišel, byla bohoslužba. Jak jsem přišel, říkám, pomši jdu za knězem a říkám, jsem poutník. Kde se tady dá, kde tady může přespat poutník? A oni si koukali, tam ze začátku aspoň tušili, co jsou poutníci, protože tam chodí. Ale teď od tohle toho dál, já už jsem byl 20-30 km od těch poutních stezek, ty ani nevěděli, že tam nějaký poutníci někde chodí. A byl únor, kdy totálně mimo sezónu. Vždycky říkám, poutník? No, to nevím, kam by tady poutník. Tak co s váma uděláme, no? Tak na faře máme takovou klubovnu, můžete spát na zemi? No, takhle jsem každou noc někde spál. Jedně tu, když jsem na to začal spolíhat, tak mi domluvili slibu v hotelu. Ale jinak všechny ostatní noci jsem spal zadarmo. A tohleta část, to byla ta vrcholná pouť pro mě. Když jsem si vlastně pustil toho Františka, toho 800 let starého, a zažíval jsem to být tím nejchudším ze všech. Peníze jsem měl, nebylo tak, že bych, ale já jsem vlastně nic nepotřeboval. Protože já jsem všude dostal ubytování zadarmo. A když mi to pak došlo, tak jsem to začal ty peníze dávat různě žebrákům a tak, protože zase vlastně nepotřeboval, jsem mohl jít úplně bez peněz. I jídlo mi dávali všechno. Jak byli, na to byli připraveni nějaký poutníky, tak netušili co, tak vždycky jsem se někde na zemi přespal, nebo někde na nějaký, dokonce na nějaký skopný postel. Vždycky se ten život najednou takhle se ta cesta otevřela, že to byla nádherná pouť. A došel jsem teda na tu Lavernu, a to místo, kde byl František stigmatizovaný, a ten klášter mě strašně zklamal. Je teda na místě s nádherným výhledem, ale zrovna byla mlha, takže jako jsem nic neviděl. A moc mě tam nechtěli přijmout, protože v únoru nefungujou. A nakonec mě teda jako bratr od Fortny teda jako pustil, ale tak jako byl takový jako, no to teda jako, co tady jako, teď tady poutníci nemají co dělat. A ten kostel je takový jako moderní, prostě mě to místo moc neoslovilo. Byl jsem tam, kde měla být ta jeskyň, tak tam je nějaká kaplička, taky mě to moc neoslovilo. Jak jsem se spal, ráno mi vyhodili a do rána napadl nový sníh, bylo 10 čísel novýho sněhu. A já jsem šel na ten vlastní vrchol té Laverny. A tam jsou 50-metrový jedle. Nádherný, obrovský jedle, 1,5 metra, 2 metry v průměru. Vedle to takový starý buky, do toho ten čerstvě napadaný sníh a já jsem dělal ty první stopy. A najednou jsem cítil, tohle je moje Laverna. Tak jsem si pak stoupil ty jedný jedli, takhle jsem se o ní opřel a říkal jsem si, tohle je ono. Nepotřebuju stigmata. Nepotřebuju, aby mi z rukou tekla krev a měl tady nějaký něco, co připomíná hřeby. To, co měl svatý František. Tohle já už ke své víře a ke svému životu nepotřebuju. Ale co potřebuju, je být přibitej hřebíkem lásky k životu, k přírodě, k té jedli, opřít se o ní. Tam se cítím, že jako to je to františkovský dneska. Takže to byla taková jedna velká moje pouť. Dvoutýdenní pouť s svatým Františkem a na Lavernu.
Jana, vy jste takový hodně přírodní člověk, že dokážete takhle právě žít de facto venku na těch poutích. Jak to mají vaši klienti? Takhle. Chtějí, vyžadují potom nějaké komfortní hotelové pokoje? Velmi individuální. Velmi individuální. Většinou nabízím, pojďme, když už je to teda vícedenní, většina poutí poslední, řekněme 4-5 let, je většina poutí jednodenní, ale někdy jsou vícedenní a když lidi chtějí, tak nabízím, pojďme spát v lese, pojďme spát v hamakách. Mám dvě hamaky s přístřeškem, takže nad každou se natáhne taková celta, takže nejčastěji spíme v hamace. Pro většinu lidí je to velmi silný zážitek, jednak spát v lese, teď ty zvuky, že jo, prasata všude a jeleni všechno všude praskají větvičky. A do toho ta hamaka, takový, jak se tam člověk jako leží, vznáší se, takhle ho to jemně pohupuje, každý pohyb znamená, že se pak ještě pět minut takhle jako dohupuje. Tak to bývají hodně silný zážitky. Takže často spíme takhle, ale s některýma lidma spíme na zemi, jakože si lehne, že ne v hamaci, ale na zemi. No a některý lidi potřebují penzion. A už jsme spali ve 4-hvězdičkovém hotelu, takže je to o tom, co ten, který člověk potřebuje. Já to nevím. Já zrovna tak jako nevím, kam máme jít. Nemám žádný vybraný místa, kam bych jezdil a říkal, tak sem půjdem, protože tady něco bude. Já to nevím. Já se nechám být intuicí toho klienta, takže ten klient ví, kam potřebuje dojít, ví, co tam potřebuje zažít a já jenom jdu s ním. A naslouchám tomu jeho příběhu, naslouchám toho, kam ho to vede. A úplně extrémní příklad tady tohle toho, kdy já tam vlastně jsem v podstatě byl úplně zbytečný, byl jsem tam jenom proto, aby se to odehrálo, byla pout, kdy paní už dopředu mi psala, že potřebuje na nějakou skálu v Lužických horách. Už měsíc a půl dopředu napsala, že potřebuje na tu skálu, jestli tam můžeme, vlastně pojedeme na skálu, akorát je potřeba vzít auto, tam se nedostaneme dobře dopravou, tak vzala auto, dojeli jsme do městečka pod ním a šli jsme a paní furt strašně chtěla, abych to tam jako, abych tam trefil přesně, že se nevyznám v mapách. Tak jsem vedl a zavloudil jsem, takže to byla ta moje hlavní důležitá role, kterou jsem udělal, takže jsme se trochu zdrželi a přišli jsme tam až kolem poledne. A na té, ta skála je taková vysoká, nahoře má zábradlí a tam už stála paní nějaká. Jsme tam přišli, paní čerstvá důchodkyně, která začala povídat ten svůj příběh, že teď 2 roky neměla práci, předtím se živila jako klenotnice a teď konečně teda jako je v tom důchodu, tak si může začít užívat. Koupila si lítačku po Libereckém kraji a jezdí takhle na výlety a teď zrovna přijela sem a tady je a začali si paní spolu povídat. Já jsem se stáhnul. Za půl hodiny paní slezla ze skály, říká, tak hotovo, už vím všechno, co jsem potřebovala vědět. Přešli jsme dolů, dali jsme si oběd a jeli domů. Takže moje role tam byla, aby se to vůbec odehrálo, protože si musela vzít dovolenou v práci, aby mohla vyrazit na tu pouť. Beze mě by si ji nevzala. A potom druhou důležitou roli, kterou jsem udělal, jsem zabloudil. A že jsme se zdrželi a přišli na tu skálu až tehdy, kdy tam byla ta paní, která přinesla tu zprávu. Tak to je takový extrémní příklad, ale většinou to takhle nebývá. Většinou jako tam jsem a nějak se jako s těma lidma pracuju. Ale i takhle to může vypadat, jako ta moje role. Já si vzpomínám na tu svou cestu, kdy jste mě právě řekl tak a teď se rozhodněte, kam chcete jít. A já jsem vlastně v ten moment možná byla hodně překvapená. Cítila jsem takovou jako možná tíhu zodpovědnosti vlastně za nás oba, abychom právě se někde nestratili, nezabloudili. A pamatuju si na ty určité body té naší cesty, jak nás to průběžně vedlo a jak vlastně každé to místo ke mně mělo tu určitou zprávu, kde jsem se ať už vyplakala, kde jsem vlastně nechala něco z nějaké staré bolesti. Velmi dobře se na to vzpomínám, ale přesto byla jsem vlastně velmi překvapená, jak je to možné. To je přece coach, terapeut a já se mám vlastně sama vést. Ale ono je to právě, v tom je to kouslo, že jo? No právě, jak já to mám vědět, co vy potřebujete? Ten klient to někde v sobě ví, já to nevím. Já jenom jsem pochopil, z začátku, jo, když jsem začínal tohleto dělat ty práce, tak z začátku jsem se z dnešního pohledu předváděl, co všechno umím. Takže spoustu metod jsme tak jako zkoušeli. A postupně jsem pochopil, že to hlavní, co přináším, je poslouchání. To hlavní je, že naslouchám tomu klientovi a naslouchám krajině kolem. A naslouchám svýmu tělu. To jsou
tři zdroje, kudy má ke mně teče ten příběh, který mi ten člověk říká, ty slova a to, jak se chová. Ta krajina, která ve správnou chvíli se odehraje nějaká synchronicita, když povídáme o něčem ošklivým, tak zrovna je tam smetiště a pak tam stojí rozpadlej dům, jako vaše, jestli si pamatuju dobře, a pak tam stojí zase kaplička a obrázek svatýho a lavička s výhledem. Vždycky v tu chvíli, kdy to má být. A taky se ty těla někdy naladějí. A já někdy cítím přes svý tělo, že se něco děje. A současně do druhého člověka nevidím, tak se vždycky ptám, a co se děje u vás v těle? No a když mi to lidi potvrdějí, tak to můžeme nějak rozvíct, můžeme s tím nějak pracovat. Ale mi to nepotvrdějí, aha, můj vlastní proces, tak dobrý, tak to je můj proces, tak ten teď poodstrčíme, teď jsem tady kvůli klientovi. To jsou ty tři věci, které dělám. Poslouchám klienta, poslouchám krajinu a poslouchám svý tělo. A ono nás to někam vede. A někdy lidi chtějí, abych jim něco říkal. Tak za začátku chvíli se zdráhám, a když pořád chtějí, no, tak jim něco řeknu. A když nechtějí, tak jim nic neříkám. Prostě jenom naslouchám tomu, kam jdou, co mi říkají, co dělají. A občas jim řeknu, slyšíš se? Slyšíš, co jsi právě řekl? Mm-hmm. A tam často bývá velká zpráva. To je právě to úžasná, vlastně právě ta vzájemná interakce toho, že člověk vlastně mluví, a když tam takhle má po svém boku někoho, tak právě, že na to třeba upozorníte, že vlastně vypíchnete to konkrétní téma. Tohle je moje, jako vlastně to, co tam dělám, je první je, že vlastně nějak se vytváří ten prostor kolem. Tím, že jsem tam sem a jsem svědkem, tak se vytváří prostor, aby to člověk mohl ze sebe vyndat. Mm-hmm. Že když jsem sám, tak se to furt honí v hlavě, ale nevyřknu to. Nedostanu ze sebe to, co se ve mně pořád, bo málo kdo to udělá, abych mám nějakou potíž, tak abych si s tou přezrcadlo začal to někam. To neděláme. Takže se to furt jenom mele v hlavě a furt do kolečka to samý. Takže jsem ten svědek, který tam je a který mu se to říká. A tím to může vyjít ven. Tak to je ta první část, kterou tam dělám. A druhá, že opravdu jako naslouchám. Aktivně naslouchám tomu příběhu, pomáhám mu ven a současně ho nesoudím. A tím, že mu pomáhám ven a nesoudím ho, tak tím umožňuji, aby se vysklo i věci, které se normálně nevysknou. A tím, jak vypadnou ven, tak najednou jsou venku. Je na ně vidět, můžeme si je uvědomit, můžeme si jich pustit. Na co si dávám velký pozor, abych nestál tam, kam to ty lidi říkají. Normálně takhle, když jedíme spolu a teď si to říkáme, tak takhle na sebe věšíme ty slova a tu energii. Tak když lidi říkají ty těžké věci, jak tam nestojím. Mm-hmm. Takže to vlastně říkají těm stromům, tomu prostředí a tam ta energie někde zůstane a jdeme pryč. On i já jsme té energie volný. Mm-hmm. Já jsem si do ní nevlez, v takovém rozhovoru jo, to si to na sebe pěkně házíme, tu energii, ale já si dávám pozor na to, aby tu těžkou energii na mě neházeli. A současně tím, že jí říkají a teď ty stromy nějak zpracují, odeberou, a pak odejdem pryč, tak to tam zůstalo. Když se tohle dělá v terapeutické místnosti, tak to tam sice často jako, ale najednou to tam jako sedí. A ten terapeut tam s tím musí něco dělat. A když s tím nic nedělá, tak jako to tam postupně jako roste. Mm-hmm. Tohle se nám se neděje, protože pokaždý je to někde jinde, zafouká vítr a je to pryč. A setkáváte se často s tím, že jsou klienti, klientky tak jako rozpačití na začátku, že právě často, tím, často. Právě tím, jak je to vlastně v jiném prostředí, ne každý úplně chodí do té přírody. A ještě všichni očekávají, že já budu něco dělat. Ano. A já nic nedělám. Ano, já. To bylo i u mě, to bylo jedno z největších překvapení právě, že vlastně jsem si říkala, aha, tak já to teď mám vést, no na to nejsem vlastně vůbec připravena. Ale to je ono. To je ono, protože najednou to vlastně člověka přiměje se nějak jako jinak postavit, jinak podívat. Najednou to musím nějak říct, najednou se musím rozhodnout, musím něco udělat. Nevím co, no tak běž za svýma nohama. Jak za svýma nohama? Kam chcete jít? No. Ale oni někam jdou. Oni někam jdou, ano. A oni někam jdou a něco tam objeví a tam něco je. A čím méně klient tu krajinu zná, tím větší pravděpodobnost, že jde ten, kam co potřebuje. Mm-hmm. A úplně nejlepší, když ji neznáme oba. Pak ani nemůžeme jít, když tu krajinu znám, jakože třeba tu krajinu, kde jsme chodili spolu kolem Nížku, tak tu znám velmi dobře.
tak já už někde jako podvědomě tuším, k čemu jdeme. Ale když jsme v krajině, kterou neznám, tak neznáme ani jeden. A prostě nás opravdu vede naše intuice na to místo, který potřebujeme, aby jsme došli. Takže moc rád mám ty místa, které ani jeden neznáme. Jak a se teď říká, se tam musíme objevit. Ještě se nestalo, že by se něco nestalo, že jo? Že by to vždycky nějak nedopadlo. Vždycky se něco stane. Pamatuju pouť, kdy jsme já jsem do Blanska za jedním pánem a on tam odtud pocházel a chodili jsme kolem Blanska asi 8,5 hodiny. A 7,5 hodiny se nic nedělo. A říkal jsem si, tak tentokrát asi nic, asi se to nepovedlo. No dobře, jak se to nepovedlo, no dobře, no, tak nejhorší mi nedá peníze, nic horšího se nestane a jemu to nepomůže, no tak co, except jsme se pěkně prošli. A po 8 hodinách jsme dorazili do jeskyně. A najednou v té jeskyni bylo takový jako pološero a když jsme zašli za roh, tak už tam bylo jenom takový neznatelný světlo, který vrhalo takový jemný stín. A on najednou došel a toho stínu se dotknul. A najednou se dotknul svýho stínu. A stál, 4 hodiny, nevím, čas nevím, 4 hodiny, 20 minut, držel se svýho stínu a komunikoval se svým stínem. Najednou tam ten stín byl. A najednou se začaly dívat si, najednou z něj vypadávaly slova, které něco obrovského dělali a něco velikého se léčilo. A předtím jsme se museli 7,5 hodiny vyprázdnit, uvolnit z toho, že něco chceme, aby se mohlo stát to, co se má samostát. Já se takhle vzpomínám na jednu svoji cestu po Jizerských horách, třídenní, s baťohem na zádech a se stanem. A celou tu dobu jsem tam šla přesně jako takovej vision quest, jak se říká, a čekala jsem na tu vizi a vlastně nic se nestalo. A pak jsem paradoxně došla vlastně jako domů a posadila jsem se, uvařila jsem si ten čaj a najednou mě ty myšlenky všechny, najednou to tam bylo. Takže přesně jak jsem si vlastně celou tu dobu říkala v průběhu té cesty, že se vlastně vůbec nic neděje a že vlastně teda asi jako přijdu teda s ničím a bez vlastně nové informace a bez nějaké inspirace, tak se tak vlastně nestalo. Že opravdu to byl takový ten proces nutný k tomu, aby potom to právě mohlo přijít. Tohle mám moc rád. Což já mám takový pocit, určitě se tam dostáváte s těmi klienty vlastně v průběhu té cesty a čím asi déle jdete, tak tím možná se otevírají ty hlubší témata, traumata možná. Jakdy. Taky jsou poutě, kdy se to všechno důležitý odehraje. Třeba se sejdeme na Smíchovském nádraží, jedeme do Zevnic, takový nejčastější, kam jezdíme. A odehraje se to ve small talku ve vlaku. A ještě říkám, teď ještě ne, teď ještě nemluvte o těch věcech, teď jenom jako small talk, který je moc uší. A přesto se ty zásadní slova padnou v tom vlaku. A potom 7-8 hodin jdeme po lese a jen tak jako se kocháme lesem a jsme sticha. Oproštěn, klient oproštěn. Aby ty slova, které jsme řekli ve vlaku, zaklaply. Protože tam se řeklo, tam byla ta zásadní zpráva, pro kterou se ten člověk přijel. Řekl si během 5. minuty našeho setkání. A potom jsme 7,5 hodiny chodili spolu, aby zaklapla, zapadla, aby pochopil, že to byla ta odpověď. Takže není to tak, jako, že to musí přijít na konci. V kteroukoliv chvíli té pouti může přijít zásadní okamžik. Může to být na úplném začátku, když se setkáváme. A pak jenom ten zbylej čas máme pro to, aby jsme to strávili. Je to různý. To opravdu hodně individuální, co klient. Po každý jiný. A to je na tom to krásný. Možná, že někdy už lidé toho mají tolik, že už potřebují to ze sebe, potřebují právě někoho, kdo naslouchá, protože mnohdy nám ani vlastně ti nejbližší to nejbližším se to velmi těžko. Navíc se to velmi těžko někdy říká těm nejbližším. Moje zkušenost je, že takových jako 50-60% toho, co potřebujeme sdělit jako nejbližším, říct nejde. Z mnoha různých důvodů. Bojíme se, nebo oni nejsou schopní to poslouchat. Jakmile to začneme říkat, tak mají pocit, že obvinujeme a tak okamžitě se začnou bránit a tím vlastně to nevyjde ven. Nebo říkáme věci, které oni si vůbec jako nedokážou pustit do svého mentálního prostoru. Některé věci prostě s blízkýma nejdou. Je potřeba říct někomu cizímu, který se objeví, zase zmizí a je tam opravdu jenom proto, aby to mohlo vyjít ven, protože s těma blízkýma to dost věcí s blízkýma nejde. No. A v čem spatřujete, Jana, největší jako pozitivum vlastně téhle terapie, téhle formy terapie, kdy se právě nesedí v nějaké té kanceláři nebo v nějaké té pracovně v těch křeslech,
ale právě se jde tou krajinou. Co je to ono, co je to největší kouzlo na té pouti? Že to není terapie. Terapie je něco, co má nějaký pravidla, nějaký řád, jede se podle nějaký konkrétní školy, aspoň psychoterapie. Vlastně i zpověď u kněze má nějaký řád, jak to jako vypadá, jak se to staví. Tady nic takového není. Prostě jdeme krajinou a ono to z nějak jako leze ven, tak jak samo chce. Někdy se to vychrlí v jednom příběhu, někdy se to vychrlí skrz zamlčení, někdy se to řekne nějakému konkrétnímu stromu, někdy se tam odehraje jakýsi energetický předpis, něco jako konstelace. Takže ten největší rozdíl je v tom, že to vlastně nemá dopředu danou strukturu, nemá to daný, je to otevřený pole. Otevřený pole, který si samo nastaví všechno to, co je potřeba, jenom když se tomu otevřeme. Když se otevřeme tomu, aby vyběhly ty příběhy, nebo aby přišly ty energie, nebo aby se objevil ten správný strom, který reprezentuje to, co má reprezentovat. Tady někde to je, že to není tak pevně chycený v nějaký pevný struktuře. Všechno má svý místo. Terapie se strukturou mají svý místo, protože k některým věcem je potřeba dlouho se postupně prokousávat přes různý ty obaly, šlupky a pořád mít ten jako cíl. A tady my jdeme vlastně jako lehce bez cíle. Jenom na začátku většinou jako chci, aby lidi řekli záměr a současně někdy ho nemají. A i to je v pořádku. A když mají ten záměr, tak vlastně nám vytyčí nějaké místo na horizontu, ke kterému tak jako postupně směřujeme. A ani to nemusí být. I tak může to být jenom, že je tam nějaký volání, chci na pouť, mám jít na pouť. A ta cesta už sama najednou přinese. Tohle, když se děje, tak často tyhle ty poutě jsou takový jakoby iniciační. Že to je nějaká duchovní iniciace, kterou já nedělám, kterou dělá ta cesta. Já tam jenom jsem a jsem svědkem toho, že se ten proces odehrává. No vlastně samotný ten pohyb, že jo, ta chůze vlastně způsobuje už v tom těle, protože já třeba taky hodně chodím takhle sama. Já třeba svoji formu terapie, že si povídám nahlas, no, abych právě ty myšlenky alespoň slyšela, přestože někdy vnímám, přestože někdy vnímám, jak mi tam právě chybí někdo druhý, taková ta interakce s tím druhým člověkem, ale jinak já tohle mám velmi ráda, že chodím tou krajinou a vlastně nechávám ty myšlenky plynout a říkám si je nahlas, abych je dobře slyšela. A pravděpodobně asi možná i jako vlastně ta fyzikalita toho určitě, těla to způsobí, určitě, že se určitě okysličí ten mozek. Člověk musí dýchat, když jde, pohybuje se to tělo, je, se nějak uvolňuje v nějakém pravidelném pohybu, dýchá. Ten čistý vzduch, když se chodí někde otevřenou krajinou, lesem. Jsou tam ty synchronicity, které přináší a najednou něco vidím a to mi něco připomene a je to spouštěč, nějaká asociace, která vybudí nějakou vzpomínku. To zase jako vybudí to, že se v krajině něco objeví, to spustí nějakou vzpomínku. Jo? Krajina takhle funguje, ta chůze takhle přináší. Jsem rovnej, mám rovný záda, takže všechno jako v té páteři to dobře funguje. Když věřím na čakry, tak se to v těch čakrách jako všechno uvolní jenom tím, že jdu. Že z mýho pohledu samozřejmě jako je to opravdu, tohle to je veliký plus. A současně jasně, že to není pro všechno a pro všechny situace. Že svý klasický terapie v místnosti s terapeutem, který se v nějaký škole ptá, mají svý jasný místo a jsou dobrý. Tohle je prostě něco trochu jiného a taky to má svý místo. A někdy je lepší pouť a někdy je lepší jít za terapeutem si sednout do místnosti. A konec konců ty poutě jsou nám takové blízké, bych řekla, že lidé všeobecně přece dříve migrovali různě. Teď sice jsme zvyklí zůstávat na jednom místě. Jak zůstávat na jednom místě? Teď se všude po celé planetě jenom všude se takhle pořád jenom hejbeme. Teď jsme si sedli poslední měsíce. Ano. Trošku z donucení. A já mám spíše takový pocit, že se ale lidi tak jako naučili vlastně uzavírat za ty zdi, že vlastně máme rádi takové to své jisté. Málo kdo dneska je schopen třeba i měnit místa pro život nějak častěji. To už je něco jiného. Je to taková ta komfortní zóna, ze které málo kdy jako lidi. Vyrážet ven do přírody, to speciálně jako Češi jsou pořád někde v přírodě. Mm-hmm. A když jsem dělal v té cestovce, tak jako všude po světě lidi furt jako pendlovali poslední 20 let, to bylo jako neuvěřitelný, furt se všichni někam přesouvali.
Spíš ale jsme dělali výlety, že to málo kdy byla pouť, že málo kdy to bylo v tom hledání toho, co mě přesahuje. To je možná jako ten rozdíl. Ale jako jít ven, to jsme běžně dělali. A současně všude po světě se to dělá. Japonci už po staletí mají Shinrin-yoku, nebo jak se to jmenuje, ten jejich terapie lesem, dýcháním, mají na to vypracovaný celý systém. A vy, Jane, máte taky nějaké témata? Jako máte nějak tematicky dané ty poutě? Občas, jako 7 let jsem byl já účastníkem skupiny do Santiago, pak jsem 7 let byl průvodcem, dalších 7, 14 let jsem putoval do Santiago a tam to mělo nějaký téma, Santiago. Občas vedu vision questy, které jsou vlastně zaměřené na hledání vize, či je to zaměřené tímhletím směrem. Některé poutě ve skupinách jsou zaměřené na nějaký téma. Teď jako bylo velký téma ta Bílá hora, ale to, vím, že tak jako plulo kolem, ale mě úplně se nedotklo. Já jsem se tohle toho úplně neúčastnil, ale bylo to téma, který teď tady plulo. A já sám osobně úplně moc jako témata čekám, co lidi přinesou. Vlastně jsem v té pozici toho svědka, který svědčí to, co je, a nemá potřebu jako moc přinášet jako témata svý do toho prostě. Já si ještě pamatuju jednu věc. My jsme, myslím, po té naší vzájemné, nebo po té terapii, po té pouti, tak jsme se potom posadili ještě do jedné cukrárny a tam tuším, nekreslila jsem tam nějakou mapu. Jo. Většina lidí to dělá, že na konci vezmeme papír a na ten papír vlastně, tomu říkám mapa té cesty, ale spíš je to taková vnější paměť. Zaznamenat si, co se na té pouti odehrálo. Někdo si píše jenom slova, někdo dělá jenom obrázky, někdo třeba jeden obrázek, nějakou celkovou náladu, nejčastěji je to kombinace slov a obrázků. A tam je vlastně zaznamenaný, co ta pouť přinesla. A vnímám tohle jako hodně dobrý, protože naše paměť je taková, nedá se na ní úplně spolíhat. A hlavně ty věci, které, ty slova, které mezi náma padly, tak i když si je zapamatuju, tak oni, když jenom zůstanou v té slovní podobě v hlavě, tak oni mají tendenci sklišovatit. Že se z nich stane takový to new age kliše. Když jsme je říkali, tak to nebylo kliše. Tak to bylo opravdový. Ale když pak jako si ty slova po desátý řeknu, tak mají trošku nádech, jako že se lehce stanou nějakým new age kliše. A na to je dobrý mít ty věci zaznamenané, protože když je na ten papír dávám, nosím sebou pastelky a tak, když ten člověk nakreslí barevně, tak on tam vloží někde i tu emoci, i ten věm, že to není jenom to slovo, že je to nějak jako celý a to má mnohem větší sílu, než když to nesu. A současně ta paměť je nespolehlivá, že za měsíc už jako spousta věcí, jako, tak se podívám na mapu a tam to je. Já bych možná vůbec tak zvaně jako vypíchla tu metodu arteterapie, protože tam se mnohdy ukazuje spoustu emocí, které člověk skutečně jako do těch slov nedá, třeba z různých důvodů, strachu, z toho, co si kdo bude myslet. A najednou, když se vezme ta pastelka nebo cokoliv a začne se to kreslit, tak tam se nádherně ukáže, co skutečně tam vlastně je uvnitř. Jo, takže ta arteterapie je taky velmi... Jako někdy to tam dáváme. Zajímavý, že poslední tak půl roku, že já jako mám to tak, že já lidi do ničeho netlačím, takže si na konci ptám, a chcete mapu dělat? Poslední půl roku? Ani potřeba. Výjimečně. Posledních půl roku skoro nikdy neděláme. Zajímavý, že se to... Byl čas, kdy jsme to dělali v podstatě se všema. Výjimečně někdo řekne, já to nepotřebuji, já to nechci. A teď posledních půl roku je to tak, jako, že lidi říkají, já si to udělám doma, nebo já to nepotřebuji, já si to nesu v sobě a nepotřebuji zaznamenávat. Zajímavý pozorovat, jak se to proměnilo. To mě překvapuje. Já bych čekal, že si to lidi budou chtít jako speciálně, když tam bylo hodně slov v té pouti, tak mají, že budou mít tendenci to zachytávat a poslední půl roku ne. Něco se změnilo v tom poli a už to lidi úplně nechtějí. Nevím. Teď, Jane, já bych vám nechala prostor, abyste případně nějakým způsobem nalákal třeba případné klienty, naše diváky, divačky, třeba pro takovou formu terapie, protože já osobně v tom spatřuju. Nedávno jsem natáčela rozhovor na terapii tmou. A za mě osobně musím říci, že terapie tmou a tahle terapie té pouti, to vnímám jako jedno asi
bych řekla, jako z nejsilnějších nějakých terapeutických takových metod, protože mně přijdou velmi přirozené. Jak ta tma, i když to uzavření je takové vlastně jako z našeho pohledu dnešního moderního člověka nepřirozené, ale přitom vlastně to tady vždycky bylo, všechny kultury a dodnes se to neustále děje. Že si tam zpracovávají, hledají tu osobní sílu v té tmě a podobně. U těch poutí tam zase to přijde úplně přirozený návrat vlastně k tomu pohybu venku, na čerstvém vzduchu, v přírodě, nechat ty myšlenky volně plynout. Pokud byste chtěl... Jste to teď udělala? To je trend vlastně. To teď udělala? Takhle to na těch poutích chodí, já tam jen tak jsem. A oni to lidi všechno řeknou. A jinak, Jane, já teda, když tak takové ještě praktické věci, třeba kdyby někoho z našich diváků zajímala tahle forma terapie, kde působíte? Po celé republice? Tam, kde se dá rozumně dostat jako dopravou z Prahy. Takže může to být, byl jsem i v Jablunkově teď nedávno, takže na úplném konci republiky. Ale tam už pak většinou jako je to tak, že to je na víc dní, že aspoň na dva dny, protože dostat se do Jablunkova je půl dne tam a půl dne zpátky. Tak kdybych jenom do toho jednodenní, tak si řekneme ahoj, já zase bych jel zpátky. Takže tam je potřeba toho času trochu víc. Nejradši působím někde tady kolem Prahy, protože pak se do jednoho dne dá vejít opravdu jako hodně. Ten rozměr je jednoho dne je dostatečně velký a dá se hodně věcí v jednom dní udělat. Ale mám to tak, že hledáme tou intuicí oba společně někde ten bod, který je ten správný, kde kam je potřeba jít, takže někde jdu do Jablunkova, do Brna, kamkoliv. Po celé republice už jsem vlastně jako byl skoro všude, po celé republice, jako všemi směry, ne na všech místech, to určitě ne, ale všemi směry. A putujete celoročně určitě? Celoročně. Vás sníh nezastaví? No, proč by měl někoho zastavovat sníh? To je jenom potřeba si dát jiný boty a jiný oblečení, ale je to furt to samý. Pořád jdeme krajinou, ty synchronicity budou jiný, budeme víc klouzat, budeme se někde brodit, ale je pravda, že už dlouho jsem nezažil, že by byl popás ve sněhu. To bylo někde ze začátku, když jsem začínal, to ještě byly zimy, které byly zimy. Teď poslední dobou už toho sněhu tolik není. Nic nevadí, nevadí déšť, nevadí sníh, nevadí horko, jenom je potřeba se správně oblíct a vzít si do baťohu správný pití, správnou svačinu, ale dá se putovat kteroukoliv roční obu, tady v našem podnebí, kdykoliv. Takže milí diváci, divačky, uvařte dobrý čaj s medem a s citrónem na cestu. A za mě, já mohu tuhle formu terapie jedině doporučit, protože jak jsem ji sama absolvovala, bylo to pro mě velmi zásadní v ten moment. Je to sice dnes už pár let zpátky, ale v ten moment mě to obrovsky otevřelo vlastně pohled na tu svoji cestu. A tak, jak jsem tehdy zvažovala takovou svoji taky trošku možná iniciační cestu na Bali, tak jsem ji potom následně taky absolvovala a zase mě posunula zase ten střípek zapad do té mozaiky, takže já mohu za sebe jenom doporučit. Tak to mě těší, že mě někdo doporučuje. Já za sebe můžu říct, že mě to taky dělá moc dobře, tak přijďte, já budu zase moc dobře, bude mi dobře v lese, tak pojďte, půjdeme spolu do lesa. A ještě, Jane, úplně na samý závěr, co byste popřál našim divákům a divačkám v této době, už trošku předvánoční, i když je teď ta doba taková stažená, je taková, jaká je, určitýma zákazama. Ale i tak. Já jsem člověk svobodný a zákazy jsou jenom zákazy zvnějšku. To, co bych popřál, je vnitřní svoboda. A tam může přijít kdykoliv. Pan Franklin našel v koncentračním táboře, tak nenechat se těma vnějšíma okolnostma. Ty nějak respektovat, mají nějaký smysl, protože jsou tady z nějakého důvodu, ale buďme svobodní a klidní. Ono se to zase nějak překulí a zase bude líp. Řekl jste to krásně. Moc vám děkuju za ten rozhovor. Já vám taky a jsem rád, že jsme si krásně popovídali. A vám děkuju, že jste u toho vydrželi takovou dlouhou dobu. Mějte se. Diváci, mějte se krásně. Naschledanou. Tento pořad mohl být natočen díky vaší finanční podpoře. Děkujeme.